Systém řízení zadních kol umožňuje řídit zadní kola podle jízdních podmínek s cílem optimalizovat přilnavost vozidla. Při jízdě v nízkých rychlostech v městské zástavbě, na klikatých silnicích nebo při manévrování se budou zadní kola vytáčet v opačném směru než přední kola, což zlepšuje jízdní chování vozidla. Při vyšších rychlostech, například při předjíždění z jednoho jízdního pruhu do jiného nebo při zatáčení, se zadní kola vytáčejí ve stejném směru jako přední kola, což zlepšuje stabilitu vozidla. Upozorňujeme, že konfigurace tohoto systému závisí na režimu funkce MultiSense zvoleném v multimediálním systému OpenRLink. Nakonec platí, že pokud se na přístrojové desce zobrazí varovná kontrolka a zpráva "Zkontrolujte řízení", obraťte se na zastoupení značky.